A začínala si běhat, než přes polní běhy. Polní běhy, polní, jak máte lesy, polní běhy. To bylo v Jablonci, víš? Jablonci na Nisou. Ano, je to tak. A pak si začala běhat na dráze a to asi jo. Běháš asi 5 roků nebo 4 roky. Aha, a teď jeden diplom mám, jak jel táta, mám ho doma. Máš ho vystavený, no, jo? Jo. No, a teď mám... A teď máš spoustu medailí z různých akcí, víš? No, ano. Různý akce, různý akce, různý. Zúčastňujeme se převážně závodů na atletických drahách, to znamená, když Maruška běhá 400 a 200 a to jsou většinou závody v Olomouci nebo v Brně. A teďka letos právě budou závody v Trutnově, velký národní závody, kde bude Maruška taky startovat. Jo. No a Maruška pak taky závodí v přespolním běhu a to jsou většinou v Jabloneckých Břízkách, kde běhá přespolní běh. Jo. Byl jsem osloven, jestli by se mohli pořádat závody s mojí pomocí, tak jsem samozřejmě chtěl, aby byli v tom Trutnově, když tady je krásný stadion a 19. až 20. budou ty největší sportovní atletické závody pro mentální potížení tady v Trutnově. Takže je to v plný proudu ty přípravy a moc se těšíme, až to i Maruška tady něco vyhraje. A baví tě to spíš, Maruško, na dráze nebo v lese? I v lese baví i ta dráha.